ikonická melodie Srnkova Měsíce nad řekou a pitomá slovní hříčka na úvod. To je jako ta Fraňkovka. Ano, asi jste poznali, že jste znovu na slavnostním zahájení Šrámkovy sobotky. Tak na zdraví. My vás všechny ve spolek zdravíme a jsme moc rádi, že se tu s vámi opět po roce setkáváme. Asi většina z vás ví, nebo třeba tuší, že jsme si předevčírem připomněli výročí 70 let od úmrtí Fráni Šrámka, což mimo jiné tedy znamená, že autorská práva k jeho dílům jsou teď volně dostupná, což určitě bude znamenat, že teďka bude Šrámka všude plno. Určitě. A my jsme si říkali, že jelikož 70 let od úmrtí má člověk jenom jednou za život, tak že by bylo hodné uspořádat takovou, řekněme, decentní a vkusnou oslavu. Důstojnou, ano. Takže, děkuju. Prosím vás, nenechte se především příliš rušit. Slavte a vychutnejte si atmosféru tady zahrady Šrámkova domu, kde mimochodem tedy zahajujeme festival vůbec poprvé. A my vám tady k tomu budeme něco povídat a zároveň se určitě neostýchejte nabídnout si drobné občerstvení, které jsme pro vás připravili. Cože ty? Připravíme. Tak připravíme, které pro vás právě připravujeme. Máte to navazání? Tak připravili. Tak které jsme připravili? Ale. Letošní téma nás samo vybízí k tomu, abychom se jemnými i hrubšími narážkami pokusili postihnout téma jako takové, které směřuje k tomu, co to vlastně ta Šrámkova sobotka je a co činí Šrámkovu sobotku Šrámkovou sobotkou. No. Střemhlavý pád do problematiky by ovšem nemusel být úplně fér vůči těm, kteří jsou tady třeba letos poprvé. Jsou litací? No, takže takový stručný úvod, o co vlastně jde. Šrámkova sobotka, festival českého jazyka, řeči a literatury, je místem, kam se jezdí vzpomínat na staré hříchy, páchat nové, vést poznášející hovory a chichotat se v lukách. Luka. Je vlání. Tam je samozřejmě vlání. Zpravidla, ano. Zpravidla to celé začíná důmyslně připraveným, naskoušeným, komponovaným pořadem. Plným, jak můžete vidět ostatně. Plným intelektuálního humoru, které vstřícné a velice chápavé sobotecké publikum s neutuchajícím nadšením přijímá. Zpravidla. Už, ještě ne. Po zahájení zpravidla následuje týden fascinujícího stýkání a potýkání různých světů. Světa umění a literatury se světem ospalého maloměsta, světů poslucháren, butik, kaváren, lesů a luk a školních tříd. Světa uctivé piety se světem drzé rebelie. Vedle sebe z něj zvolání ať s ním a toasty. Pije i žolcárna. Hladinu sobotecké kašny čeří lirické doteky i neposedná těla prosycená nocí. Dostaveníčka za kostelem se... A spojnicí, logickou spojnicí všech těchto světů, všech těchto rovin je samozřejmě náš dnešní oslavenec. Sobotecký rodák, provokativní protopankáč, milující patos lásky, který
vyslovil tolik o géniu loci tohoto místa a tohoto kraje. A tím, že to vyslovil, z toho vlastně teprve udělal něco víc než jen jakýsi mlhavý pocit, který člověka může, ale také vlastně vůbec nemusí zasáhnout. Ale teď už zasáhnout musí. Protože vše je tady vlastně naprosto přirozeně protchnuto poezií. Od plakánku po kremrole v cukrárně, od odklučeného nádražíčka po kašnu na náměstí. Vše jakoby přímo dýchalo tisícenými verši, vzpomínkami, stezky, malebnou poddajností, lirickou malebností, půvabnou. No, říkám, stačí jen ochutnat, stačí se jen projít po těch uličkách, otevřít oči, nastavit ucho, pohladit dřevo roubenky, stačí se jen nadechnout. Nestačí! Chcete-li zažít pravého génia loci? Pustit stříbrný vítr do vašich dutin. Chcete-li zažít léto s měsícem nad řekou? Chcete-li najít lék na života bídu? Zaměnit červen v červenci. Musíte navštívit Fráňu v krámek. Autentické, originální génius loci Šrámkovy Sobotky zažijete jedině s našimi tričky, taškami, plackami, pohledy, turistickými známkami, štítky na hůl a především Šrámek stáze. Pravý, poctivý, domácí, koncentrovaný génius loci přímo ze srdce České Moravy. Představujeme množství básníka samotné. Sobotecké fluidu prepulzovat vaši hlavě. Až to budete smít. Tak, tím si můžeme odškrtnout trochu toho bizáru, obligátní řadu narážek na Šrámkovo dílo, druhou pitomou slovní hříčku a vtip na hranici vkusu, ačkoliv, co se budeme nahlávat, i Šrámek si potrpěl občas na nějaký ty excesy. Tak. Počkejte, slyšíte to? Jestli on to nebude ten pověstný Šrámok. To je takový zvláštní jev, typický pro oblast Sobotecka. A Písecka. Ale o tom se tady moc nemluví. Ne, nenadhážeš ten pověst. To jsou na mě hrozný vína. Představě žrátra. Bojím se lesa. Abyste rozuměli, stává se totiž, že atmosféra je někdy tady Šrámkem tak nasycená, že to prostě z lidí tak nějak samopřirozeně vyvěrá. Šrámek něco zkuchýlo. Hluboce zašku, skromová harfou. Hluboce zašku, skromová harfou. Tak, to byl ten věhlasný Šrámot. Už, ještě ne. Tak. Bývá také zvykem, že naše zahájení bývají prokomponována řadou nápaditých autorských písní a letos tomu pochopitelně nemůže být jinak. Nemůže. No, my přece nic nemáme, ne? Aha. Já myslím, že něco napíšeš. No, já myslím, že něco napíšeš ty. No, na mě se nedívej. A
Tak tedy, důležitou součástí budování génia loci je pochopitelně práce a kontakt s individuální i kolektivní pamětí, s tradicí, minulostí. Zkrátka fixování, opakování, opětovné zpracovávání a upevňování toho, co již bylo jednou vysloveno. A proto jsem tu já, Thalia, muza všech můz. Zkrotit mě zkus a vždycky pohoříš, protože jenom já, Thalia, roztančím svět. Těch slůvek a věd, tak pojď a zase dělá co? Vždyť to nějak nesouvisí s tím tématem. Je to jenom líná, samolibá sebevykrádačka. Ano, má naprostou pravdu. Nemá být osama šrámka. Tak jdeš, Šrámek? Já bych se ptal v písku. Vlastně. To šalc. Ale to už stejně vlastně nikomu nezajímá, ne? Tak co si vyprošu? Vždyť by to měl být pořád jenom o Šrámkovi. No protože ho miluju. Ale, no tak, tátele, tátele. A už je to tu zas. Hlásí, pane hejtmane. Já nejsem žena, já jsem strom. Já jsem rezervista. Když řekl a plakal. Františku, pastevček koní! Povím to, povím, ať se ti básníku smějí. Musíme počkat, až se to zase přežene. Už se na nás nedělejte. Jsou snad muži loupežníci? Já už vím, jak zacházet s tajemstvím. Po sněhu půjdu čistém, bílém. Tak to už... Muž má touhu rozsévače. Snad stačí. Stačí! Musíte. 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 Tam. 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 Což je? Hned vedle domu, kde se básník zrodil. Tam okusíte pravého génia, toho loci, pravé křeslo, pravé prostěradlo, pravou bačkoro. Tam probudíte svého vnitřního anarchistu. Dostupné každé rudý květ. Dostupné každé všichni. Od 14 do 17 hodin.
nějakou pseudo-intelektuální reflexi tématu bychom snad měli. A takovou tu, takový ten milé svatokrádežní humor možná taky. Hymna bude na závěr. Meta humor, to děláme teď. A pak tu máme mé oblíbené nadužívání odborného výraziva. Nadužívání. No, absurdní hypertrofování terminologického aparátu až k jeho absolutní desemantizaci. Jo. Tak to už bychom taky měli, ne? No, takže co tam máme dál? Tak už jenom... Jo, nelogickou personifikaci probíraného tématu. Už? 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 Tak to taky berem. Já bych to uznal. No, tak tím pádem už jenom nějakou tu totální ptákovinu a máme to snad, ne? Palma. Aha. Thank you.
štěstí, cesta. Teď přijde vrchol. K dispozici, my jsme vám k dispozici, no, ale nejdřív ještě pár bodů. No. Pokud vás snad náhodou zmátl ten úvod a skutečně jste se těšili na takovou důstojnou oslavu Šrámkova výročí, což by vás možná mohlo zanechat trpký pocit zklamání, tak vás rozhodně můžeme pozvat na vernisáž zvukové procházky Sobotkou. No, která proběhne oproti původnímu plánu na závěr poetického odpoledne, neboť jsme si říkali, že genialoci tady zahrady bychom neradi přečerpali, takže po poetickém procházení se Sobotkou je, myslím, ta nejpříhodnější příležitost. A dalším bodem je samozřejmý proslov ředitelky festivalu Pavlíny Havlové, kterou tímto hledám v publiku. A najdeš ji u stánku. Nacházím ji a tímto ji vyzývám, jestli prosloví pár slov z úvodu 66. ročníku. Já děkuji, že jste všichni tady na zahradě, že jste všichni na této krásné party na oslavu našeho básníka Frání Šrámka. Nemám slov, co dodat. A proto se těším na celý týden, užijte si to tady, věřím, že se budeme potkávat a zase do dalších let by nám asi popřála, aby prostě ten festival
pokračovala, protože ten genius Loci je tady. Je tady i v těch klukách, který jste viděli, jak tady uklízí, jak tady dělají tu techniku. Děvčata, všem bych chtěla poděkovat. Děkuji Ladě Blažijový, děkuji Honzovi, děkuji Adamovi a všem vám ostatním a přeju krásný týden v Sobotce. Teďka bychom rádi vyzvali k slavnostnímu zakončení, slavnostního zahájení a pana starostu města Sobotky Lubora Jenčka. A místo starostu Jana Janatku. Toho taky. Je mi ctí být i koncem tohoto zahájení. Je úžasné vidět takové výdav lidí. Myslím si, že se jedná o zahájení, kde bylo nejvyšší procento usmívajících se a tančících. Adame, odprdíte asi. Ne, statistiku nevedu. Zase jsem měl možnost včera absolvovat, nebo užít si představení Dana Krejčíka a pro mě z toho byl jeden důležitý poznatek, že máte strašnou chuť. My jsme tam přišli samozřejmě tak, jak bývá mým špatným zvykem na poslední chvíli, takže jsme se pasírovali do posledních dvou židlí, ještě odděleně od sebe, ale byl úplně plný dům a byl krásně vidět, že máte hlad. Moc vám přeju, ať vás nepřejde. S tím geniem Loci bych byl skromný. Vlastně vůbec nebude špatným výsledkem, když se nakonec nenajde. Prostě proto, že toho genia Loci si musíte najít každý v sobě sám. A to si myslím, že je docela uspokojivý výsledek. Já už ho mám. Prozradíte? No, nejdřív splav, potom rapor. Když mi bylo tak kolem 30 a to brali všechny mé ženské útroby a raport tomu rozumím dneska. A jaký je dnes? Jo, raport. Takže za mě osobně popřeju, abyste si to užili minimálně tak, jak jste si užili to zahájení, které bylo úžasné, pánové, moc děkuju. A formálně teda za město Sobotka musím přiznat, že zase po dlouhý době jsem opravdu pyšný na to, jako starosta, že takovýto úkaz jménem Festival Šálkové Sobotky máme. A neskromně řeknu, že nás velmi odlišuje od sídel obdobné velikosti. Neboli, pardon, děkuji vám, vám všem samozřejmě, vám jako účastníkům a všem lidem a lidičkám, kteří se kolem toho motají v dobrém slova smyslu a kteří nad svou úžasnou dávku svého volného času na to, abyste se takováhle věc mohla odehrát. Nejenom toto úžasné zahájení, ale ten týden jako celek. Takže všem děkuji a smekám, kdybych měl klovou. Já předám ružici dál. To je mluvící ružice, mikrofon. Dobře, já vás tady dnes zdravím, vítám vás v Sobotce po roce. A možná genius Loci je to, proč se vlastně někam jako vracíme. Je to nějaký důvod, proč se na některé místo vracet. A to myslím, děláme všichni každý rok. Právě v těchto dnech, že se vracíme sem po Sobotkem. Někteří z vás, já se sem nevracím, já tu jsem. A to, že tu jsem, vlastně znamená, že tu bydlí a bydlet vlastně znamená, jakým způsobem se identifikovat s tím místem a v tom místě se orientovat. Jo? A jsem moc rád, že vlastně i vy se na ten týden, na ten festivalový týden, stanete Soboťáky, identifikujete se s tím místem, žijete tu, orientujete se v něm. A vlastně ta orientace znamená i nějaké vytváření, spoluvytváření toho místa. A ten týden, tady vlastně už více jak 65 let, vytváříte silným způsobem duch tohoto místa. A díky za to. A přeji pěkný týden v Sobotce. Tanec, víno, klobása. Děkujeme.